Dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Ridera HC Oceláři Třinec. Vítám na ní oba dva trenéry za hostující z Třince, pana Václava Varaďu, za domácí pana Pavla Trnku, a poprosím pana Varaďu o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím. Tak já si myslím, že dnešní utkání si ta skvělá kulisa užila. Samozřejmě zřejmě mrzí to, že body, nebo aspoň nějaké body tady nezůstaly v Ostravě, ale já jsem přesvědčený, že dnešní utkání jsme odehráli výborně, měli jsme výborný pohyb, vytvářeli jsme si spousty šancí, i když Vítkovice zabrali hlavně v druhé třetině, kde měli některé ošemetné situace a i golové příležitosti, velké golové příležitosti, ale branky nedělali. Tak potom po tom smolném gólu v té naší přesilovce v druhé třetině si myslím, že kluci zabrali a hráli obětavě a ty tři body jsme si dneska zasloužili. Takže já děkuju svému týmu a taktéž brankáři Strmeňovi, který podal výborný výkon. Děkuji. O zhodnocení poprosím také pana Trnku. Tak souhlasím s tím, že kulisa byla výborná, že diváci šlapali od začátku až do konce utkání. Naopak pro nás, my si nemůžeme dovolit s takhle kvalitním soupeřem odehrát pouze 40 minut. První třetina z naší strany byla špatná, velice špatná, a to víceméně rozhodlo celý zápas. Děkuji. Dámo, pánové, prostor pro vaše dotazy. Vše bylo řečeno? Tak vám děkuji vám trenérům a přijeme hezký večera.